Takže čau lidi, já jsem Vojta03 z Mboxu CZ a zdravím vás u našeho dalšího let's playe. Tentokrát tady jsem úplně sám, což je obrovská výjimka. Minule jsme tady byli s Craftmanem, předminule taky s Craftmanem. Měl to být Vincenzo, ale bohužel to nemůže být. A myslím, že toto je 15. díl, pokud se nemýlím, a v těch dílech, které byly minule, tak jsem se samozřejmě zmýlil, říkal jsem úplně blbosti. Říkal jsem špatné čísla dílu, ale teďka by to měl být 15. díl, takže snad už to typnu dobře. A to jsem změnil od minula. Tady vidíte Česka, která čeká na Vincenza. Něco jsem mu připravil, něco chtěl tady dát, tak jsem tam dal. A od minula se změnilo asi hlavně toto. Přeměnil jsem totálně farmu a udělal jsem si autofarmu, nebo zmáčknu tady páčku a ta voda smete všechny to obilí a tak dále. Ale abych se měl vyspat a vidím, že Vincenzo přišel. Tak mu hned napíšeme, tak se nepůjdu vyspat. Ahojky. Pozdrav. Pozdrav na YouTube. Seš dobrý. Použij DynMapu. Tak a ještě se od minula změnilo tuto. Jsem přemístil náš enchant. Jak jste si asi mohli všimnout, tak tady ta věž šílená taky už není. Tam si určitě postavíme, buď jsem přemýšlel, že bych udělal i autofarmu tady na ty pumpkiny a melouny, že bych udělal tady. A tam bych potom ještě udělal, teda by mi zbylo místo na tu další farmu na brambory a mrkve. Takže buď to. A nebo něco tady vymyslíme. Ale tady máme taky ohromně prostoru. Taky něco musíme tady využít. Ten prostor na něco. A tady mám nějaký nekonečný... Kdy tady teďka bylo to vajíčko? Nějaký bug nebo lak. Tak tady nemám nekonečný nic. Jdeme dál. Dal jsem si sem pro jistotu nekonečný zdroj vody, i když ta voda je docela blízko, ale ať nemusím chodit 100 km tamhle k sugarcaneům. Takže takhle tady to mám blíž. Na enchant jsem doplnil pár knihoven a to bylo asi všechno, co jsem udělal od minule, ale hodně jsem docela těžil. Načeho jsem hodně ironu a hodně zlata. Asi 10 emeraldů, nebo 10, asi 7 emeraldů. Ale prostě diamant já nenajdu ani jeden. Ani jeden jsem ještě nenašel a to už vám ukážu opravdu. Fakt ty moje branchmany jsou fakt mega dlouhý. A ani jeden diamant jsem nenašel. Nechápu, čím to je. Vám to ukážu, ale fakt nemůžu najít ani jeden diamant. Tady mám samozřejmě moji čestku s krumpáčema. A tuším, že tato nebo jedna z nich má prostě asi 700 bloků nebo prostě strašně dlouhá. Což je tady ta. Když se kouknete na jednu mapu a dáte si tam takovou tu cave mapu, nějaký to, taky to, jak vám to ukáže ty cavey, tak to tam uvidíte, jak tam je prostě jedna dlouhá čára tady z mýho branchminu. A fakt nemůžu najít teda ani jeden diamant, nechápu, čím to je. Možná jsme na blbém místě, když tak někdy půjdu těžit, až budu mít dokončený ten Craftman, až budu mít dokončený branchman, tak si někdy půjdu zatěžit k němu. A tady si napapám ještě. A tamhle skelly. Uvidíme, jestli sem Vincenzo dorazí, nevím, jestli to zvládne podle DynMapy. Cože jsme ušli naproti? Což mě trafilo, no, tak to teda ne. A je po tobě. Tam je další skaly, půjdeme si trochu zahanteřit, když jsme tady v tom. Tak, kde seš? Bum. Prejže je blízko. Jdu ti naproti. hopky, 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 hop. Jdeme za Vincíkem a já nevím, kde je. Když se mi to nenačítá, to je fakt super. Půjdeme blíž, ať se mi to načte, ať něco vidíte. A se bojím, že jsem nastavený far, mám nastavený far, fancy. To je nějaké divné toto, já se podívám na něco dobrý. Jsem spadnul. Fakt jo, kudy jde, tyjo? To nejsi tak daleko od spavnu. Aha, tak Vincenzo se šel napapat. Zřejmě v reálném životě, jak jsem tak pochopil. Ale my budeme pokračovat v našem let's play. OK. Kdybyste nevěděli, tak tady to píše Vincenzo přes DynMapu. Vy si s námi taky můžete takhle psát, vy vidíte, co já vám odepíšu, můžete nám taky napsat. Určitě se budeme vám snažit napsat, když tady budeme. Teď koukám, tady jsem zapomněl dát schody 2. Toto doplníme. Ale nicméně teď se můžu jít vyspat, protože jsem tady už sám. Takže abych dopověděl tu DynMapu. Můžete nám taky napsat přes DynMapu. DynMapa bude v popisku videa a stránky tohohle serveru také budou v popisku videa. Já z toho jenom rozstřídím tohle. A dneska bych se chtěl vrhnout na... Vezmu si toto. Jo, toto si taky vezmu. Toto. Tuty se budou hodit. Ale nevím ještě který využijem, to vezmu taky pro jistotu. Protože dneska se chci vrhnout na dodělání tohodlet z toho mostu. Aby to nějak vypadalo. Protože upřímně, když to vidím takhle, tak to vypadá fakt hrozně, taková placka hnusná. Takže na to se vrhneme dneska a přemýšlím, ne, uděláme to tady těma sandstonovýma. Ty si moc nepoužíváme, tak to uděláme tady tím. A chtěl bych udělat nějaký oblouky, jakože... já jsem oblouky nikdy nedělal. Takto? Že by? Takto? Že by? Tak. To nepás tak hrozně. Tady tohle si zničíme. Tady máme vchod do toho našeho dolu, takhle tam tuším projde, jo. Ten dolů se moc nevyužívá, ale já bych to posunul o jeden blok jakoby za, aby to bylo trochu hezčí. Dneska si musíme hlídat čas, nebo musíme, chtěl bych, a blbě. Tuto by to mělo být, tuto a tuto. Když to vypadá blbě. Ne, uděláme to normálně tady. Ale úplná kravina. Tak, uděláme to teda tady. Jak jsem to měl, tak. Ne. Jo. Tak. A tuto... Ne. Jak to? Proč mi to nevychází? Tak. Jo. Tady bych tak nechal pak jeden a tady bych začal druhý. Ne, tady. Tak a já do toho budu něco kecat. Takže určitě chtěl bych teda někdy do příště, v nějakém příštím díle, udělat konečně tu XP farmu a tohle blbě. To bude dobrá práce, tohle no. Chtěl bych do příště udělat tu XP farmu, protože XPky potřebujeme. A tato farma, jinak začnu. Jelikož vy asi víte, že já s Redstonem si moc nerozumím, ale tu farmu, tu jsem vykutil sám, to si to 100% si můžete být tím jistý, jsem fakt vykutil sám a tady to dělám zase blbě. Jelikož si s Redstonem moc nerozumím, tak na tu trapku, to není mob trapka, to je spíš... No není to mob trapka. Se blbě. Na tu naší XP farmu si prostě někoho pozvu. Asi to bude Craftman, protože ten s Redstonem se celkem rozumí. Na rozdíl ode mě samozřejmě. Já a Redstone nejsme kamarádi, nebo nějaký menší projekty, ano. Ale když jsem měl problém udělat i tamhle ty dveře, tak opravdu si můžete být jistí, že nejsem dobrý s Redstonem. Ale takže si někoho pozvu a natočíme samozřejmě díl nějaký. Možná to bude trochu zábavné, nevím. To už je na vás, jak to vezmete. Ale proč jsem vůbec začal mluvit o tom, že budeme dělat XP farmu? Proč? Vůbec nevím. Když teďka děláme tady ten čílaný most. A mám, on je asi záměr, že tady nemůžeme projít. I když já se podívám, jak to vypadalo bez toho. Ne, to vypadalo blbě. Necháme to takhle. A jinak tam do toho baráku, jak jste viděli, tak do toho mýho skladiště jsem přesunul různý ten náš tu enchantovací, nevím, to není enchantovací místnost, to je prostě enchantable. Prostě enchantable, ano. A jak já udělám tohle? Tak to bude oříšek. Takto. To nevypadá to špatně. Ne, nechám to takhle a pak nějak třeba zarovnáme někdy tohleto, ale na tom teďka pracovat nebudeme. My budeme pracovat na designování tohodle z toho. Ale to teda v každém případě by už mohlo být stejný, že ano? Tak. Jo, a myslím, že to bylo tak dobrý. Že jo, to je good. Jinak asi všichni víte, že... No, jinak. Jelikož teďka tohleto natáčím, když teďka je sobota a je ten Maincon, pařížský, samozřejmě. Takže budu mluvit už v minulém čase, pokud se mi to povede. Asi většina z vás ví, že byl Maincon v Paříži. A určitě, kdybyste... Asi tam nikdo z vás nebude, což asi není divu. Protože je to fakt hodně docela drahý, jako letět do Paříže na Maincon. Ale fakt takový prestižní, ale myslím si, že od toho... Jinak. Myslím si, že o tolik toho zase nepřijdete, protože jsem slyšel, že má být zase zimní český Maincon. Což je docela dobrý, takže určitě... Jestli někdo o tom něco nevíte ještě víc, tak... Kdybyste někdo věděl, tak mi to napište do komentářů, protože... Bych chtěl vědět třeba, kdy bude a kde bude... Kde a kdy bude. Takhle, to bych chtěl vědět. Takže kdybyste někdo věděl nějaký bližší informace o tom, ale předpokládám, že asi nevíte, tak mi napište do komentářů. Jsem zase blbě. Ale proč jsem teďka zase začal mluvit o českým Mainconu nebo i tom pařížským, to fakt zase nevím, nemám téma tak mluvení, ale chtěl bych mluvit o tom, ty vole, to nedám dobře, pardon. Ale chtěl bych mluvit o tom, co tady budeme stavět, co tady nebudeme stavět a tak dále a tak dále. Já to musím takhle nějak pěkně ujistit, dobře, jsem dobrý. Tak. Já to oběhnu takhle pěkně. Tak neoběhnu. Ještě tady dokončíme. Určitě teda, jak jsem říkal, tak v nějaký nejbližší době si postavíme tu XP farmu. To by se nám hodně hodila. A protože vůbec nenacházím žádné diamanty, tak budu muset s někým vykšeftovat. Takže doufám, že někdo má velkou zásobu, tuším, že ten Craftman tam měl nějakou velkou zásobu, myslím, že jo. Takže s někým se budu snažit vydílovat diamanty. aby jsme nějaký měli, protože já fakt nenajdu ani jeden diamant. A teďka tady něco psal Vincenzo, že bude mít krocana, je to macek, 9 kg. Tak to je fakt macek. Tak to jo. To jo. Respekt. Taky bych si dal. No nic, ale my teďka natáčíme, takže si krocana dát nemůžeme. Teda spíš já natáčím, vy si klidně u toho dejte krocana, vadit mi to nebude, protože vás neuvidím ani nebudu vědět, že u toho jíte krocana. Takže teďka jdeme stavit další. Oh yeah. Sem prdnem tohle, sem prdneme tohle, takhle ne, ale takhle ne. Takhle to... Takový bug. Takhle taky ne. Takhle to tam... Ne, takhle taky ne. Takhle to tam musíme prdnout. Přesně takhle. A tohle to musíme prdnout asi nějak takto. Ale tu ten se nám sem dal omylem. A ta voda mě celkem štve, což je fakt super. Nicméně nám dochází schody, a zase jsem to dal blbě. Takže budeme si muset jít vykraftit. Ale jsem to vypácá pěkně. Rozhodně lepší než ta pitomá placka. A ještě bych chtěl tady vydesignovat, tady bych chtěl dát stromy. A já se jdu podívat tak na to naše farma. No, mohli bychom ji... No, i když sklidíme to na konci dílu. I když už zase budu přetahovat, což není dobré. A já se potřebuji napapinkat. Takže se napapinkáme. A já schody nemám. Takže ty dřevěný si můžeme uklidit. Tady. Šup, šup. Šup a šup. A z tohoto si uděláme schody, protože jich budeme ještě potřebovat hodně. Tak nějak tady všude rozházíme schody, všude dáme schody. 8, 9, 10, 11, 9, tak. Ještě dokončíme tohle a doufám, že by to mohlo stačit. Tak a jdeme. Je ona noc, tak to se vyspíme. Za chvíli přijdu, budu mít krocana, je to macek, 9 kilo. A vůbec nevím, co bych sem ještě mohl dát, jako enchantable je fakt dobrý tady, docela se mi to líbí, ještě nějak upravíme, tady to uzavřeme nebo tak něco. Až budeme mít dostatek knih a dostatek kůže samozřejmě, tady ten, to se mi taky líbí tady, protože ten se hodí vždycky. A potom bych nějak pokračoval tady ještě dál, ale tam nevím, co bych ještě mohl udělat. Protože farmy mám všechny tady venku, což je asi lepší. A pak fakt jako nevím, co bych tam mohl udělat, takhle se mi to fakt líbí, jo. Ještě teda, ještě dokončíme, to bude bomba. No nic, takže to... Já jsem tam... Ne, dobrý je to. Tady naplácnem další. Tady naplácnem další. Tady naplácnem další. Já vždycky dvě dělám, že jo. Jo, takže tady takhle hezky zase až dolů. Tady naplácneme teda další, tady naplácnem tohle, naplácnem tohle. Mňam, mňam, to je dobrý. Pošli mi taky. No a teď to bude celkem hoříšek. Jak udělat tady ten roh? Takže já chci dělat takto. Ne, tak. No i když ne. Tak to ne. Jo, fakt jsem na Facebook, Skype. Ty taky. TeamSpeak. No nic, to jsou takový naše blbůstky tady s Vincencem. Ale teďka teda... Šup, jakože... Tady to budu muset dělat jinak, toto nepůjde. Budeme muset dělat takhle, tuto, takto. A začít, ne, tady to je blbě. To se mi fakt líbí, ale. O, tady to bude ošklivý, no. Když, tady se to dělá tak. Jaký bug. Tak toto sice bude taky jiný, ale furt lepší než takové to šílené, jak tam bylo před chvilkou. Já myslím, že good, tak a to bude super. Tady teda pokračujeme dále, dozadu. Vedle zase. A to vidím, že nám zase nevyzbydou schody. Ne, blbě. Ne, blbě. Někam, ne, neuplaval, dobrý. Tak, tak. A tuto, teda, toto, počkat. Proč to dělám dopředu, už to je pak blbě. Tak, tady dělám tohleto dolů. Až sem. Tak. A jsme zase v říti, to je super. No nic, já bych začal takhle teda zase. Tak, a teď bych plácnul tohle. Tak. A tady už jsme na suchu, což je super. Tak. A teď už to bude, řekl bych, že tahle strana v pohodě. Strana, ne sranda. Kým mluvit neumím. Šup. A my už tady přetahujeme docela hodně. Nicméně já asi tuším, že tohletu stranu dodělám. Tak asi nedodělám. Zase blbě. Protože tady to má být takto. Takto. A toto má být takto. A tuto má být takto. A to má být takto. Takže to je pěkný tohle. A teda ještě tady ta druhá strana. Kde bych měl začít? Proč jsem pokračoval takhle? Může to někdo vysvětlit? Já jsem úplně mimo. Tady mi uplaval jeden blok. A jedny schody. Jinak tu XP farmu, kecám zase, tu farmu automatickou jsem nechtěl dělat za kamerou, protože jsem ji dělal sám docela dlouho a kdybych to dělal jakože, co kecám za kamerou. Chtěl jsem říct, že jsem to nechtěl natáčet takhle, protože jsem to takhle sám dělal celkem dlouho a když jsem ještě k tomu natáčel, tak to bych fakt asi nezvládnul. Ne, blbě. Takže proto jsem to udělal takhle v offscreenu. Zase blbě. Takto. Jo. Tak a tohleto máme teda hotový, bych si tipnul. Co ještě pojďme ze zhora. Ještě tak bych potom tady mohl upravit nějak tu řeku, protože tady ten vodopád je moc pěkný. Ale tamhle, jak to vidím, takhle to musím upravit, aby tady takla voda. Tak, ještě tuto. Tak. A tady vyskočíme. Nicméně. Chtěl jsem v tomhle díle udělat tady ten most, což jsme udělali a teď mám nějaký lagy, dobrý už. Chtěl jsem udělat tady ten most a fort mám lagy, teď jsem spadnul. Chtěl jsem udělat tenhle ten most a chtěl jsem ještě dělat osvětlení. Nicméně to v tomhle díle už nestihneme. A tohle by bylo pro dnešek všechno a budu se s vámi na vás těšit u dalších dílů, buď našeho let's play nebo čehokoliv jiného. Určitě pokud se vám to líbilo, lajkujte, odebírejte a komentujte, takže ahoj.